Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 190. dílu z webu Kde to sakra.cz. Opravdu takové malé jubileum, ale za 10 dílů bude ještě kulatější, 200. Otázka je, zda do té doby stihnu navštívit aspoň první krajské město tady v Kde to sakra. Možná se to povede už dneska. Kdo ví? Vy už to víte, protože vy se můžete podívat do popisu videa, kde vždycky uvádím všechna sídla, všechny obce, ve kterých jsem se objevil. Takovýhle most. Tady je další most, asi železniční. To je úplná mostová obec. Další most. Tam vede nějaká významná silnice. Možná dálnice, no tohle dálnice, no ne, tohle asi dálnice nebude. Mají tady protihlukovku. To by se možná dalo určit mlýn Perner. Tak to teda zatím vůbec. Roko. Ale nevím, proč se na ty Sviany viděl jsem dobře. Tady, kdybych viděl reklamu. A, Sviany, opravdu. Takže bychom byli někde u D10. Teda zatím ještě nevím, jak se jmenuje ta obec, ve které jsme. Ty mají teda ten obecní úřad Sviany přímo. No tak v tom případě musíme sem. A tady jsme byli, kdy to bylo? Včera. A to jsme se objevili na dálnici. Byl exit 67, že jo? Myslím, že jo. Sviany. My jsme začínali tady, tady byla ta ten železniční most. Byla to nakonec dálnice D10, vidíte to. Tady je pivovar. A tady by měl být obecní úřad. Knihobudka. Je to obecní úřad? On to nemusí být. To bude sbor dobrovolných hasičů? Možná, 74, ale to odpovídá. Takže my budeme na téhle křižovatce teď. Tak, dostat jednu obec ve dvou videích po sobě je hodně velká náhoda. A zvlášť, když se po každé objevíte na jiném místě té obce. Tak tohle je docela dobrá zajímavost. Tak. Ale cedule. Zarostlé. Ježmarja, to budou louny. Možná bílina. Štěpánov, Nové město, možná Razice. Já se můžu podívat, ale tady nejsou kilometry vidět vůbec. Bílina je tady. A louny jsou tady. Kdybych našel Razice nebo Tvrdín. Ale nevidím nic z toho. No nic, no tak zjistíme aspoň, jak se jmenuje tahle obec. Lokalitu bychom aspoň plus minus měli. No tak tohle ani omylem. Tak,
kolem kostelíka. Hele, obecní úřad. Měrunice. A mají tady i veřejný internet. Takže někde Měrunice. Přímo jsem na nich. Obecní úřad. A tady se postavím na jeho hranu. Tak. Šup. Měrunice, okres Teplice. Tak nakonec ty cedule pomohly aspoň trošičku určit lokalitu, že jsme byli mezi Bílinou a Louny. Šíha, tyjo. Tak tohle je dobré. To je hodně dobrá lokalita. Sice teda jako nedokážu z toho absolutně nic poznat, ale líbí se mi to, tohle je originální místo. Dá se jet jenom jedním směrem podél řeky. To nemyslí vážně, že ne? To ne. To ne. Ne, to ne, tohle ne. To ne, to ne. Tři kroky a konec. Tady se nedá pokračovat dál. Je tady nějaký nápis? Název řeky? Název jezu? Co? Nic? Da. I. Nebo dav. Dan. No já vím, že to mám ztracený tohle kolo, ale chci to aspoň zkusit, kdyby tady náhodou něco bylo, tak tohle by byl majstrštyk, kdyby se mi povedlo, ale teda nějaká cedule, no to nebude cedule. Tady si fakt nejde nikam, kdyby se dalo hopsnout na druhou stranu. Jako už jsem zažil několikrát, že mapa nepokračovala, nebo respektive nepokračovalo, nebo nebylo soudržné pokrytí. Ale takhle, že by byly jenom tři kroky a konec. V podstatě jenom jeden mezikrok mezi dvěma krajními pozicemi. No nic, nemá smysl to protahovat. Pojďme se zamyslet, co tohle může být za řeku. Já si myslím, že budeme v jižních Čechách. Tam se stává, že ta cesta nepokračuje dál. Vlastně všechny, nebo ne všechny. Mnoho těch lokalit, které nemají to pokračování, tak je v jižních Čechách. By byly ty řeky aspoň nějak značené, nebo ten... Přemýšlím, jestli mi něco z toho nemůže napovědět, něco dát náznak. Asi ne, co? Dobře. Nemá třeba Lužnice nějaký jez? Tady je jez Frahelš. Což si teda myslím, že to nebude, protože tady by musel být nějaký, který to obtéká. A to tady není. Navíc tady vede nějaká cestička. Takže bych zkusil ještě hledat nějaký jiný jez. To nemusí být vůbec na Lužnici, jo. To je... Ale já to zkusím tady.
147 km, no to jsem mohl hledat, jak bych chtěl. Albrechtice nad Orlicí, děkuju moc, mapy.cz. 217 bodů, přesnost 17%. Tak tohle je zatím největší odchylka, jakou jsem vůbec kdy měl. Podíváme se, kde to teda bylo. Bylo to na Orlici. Jsou Albrechtice nad Orlicí. Malá vodní elektrárna Albrechtice. Orlice 32,0. Je z Albrechtice nad Orlicí. Určitě pěkná obec, pěkné město, ale tohle prostě pokazily mapy, no. Jako nejbližší, co tady bylo, tak byla silnice někde tamhle. To je tohle. No, co se dá dělat, no. Takže ale jo, jako já trvám na tom, co jsem říkal na začátku. Vypadalo to tam hezky. Vracovice, Olbram kostel, hele. Tak to budem někde u Znojma, 13 km, 408. 408, to je tady. Do Vranova 8, my jsme blíž k Vranovu, to ani nevyslovím. Moment, ale Vranov je tady. Jo. Jo, už jsem se srovnal. A Olbram kostel je tady. Přičemž do Olbram kostely, jak se jmenuje ta obec? Vracovice. Takže my jsme tady. Dám to asi hned na tu první odbočku. Ještě se teda podívám, jestli jsem na té správné straně. Olbram kostel rovně. Aha, takže my budeme tady. Ještě jsem se podíval. Tak, mají tady křížek, to odpovídá. Tak, šup. Vracovice, okres Znojmo. Mimochodem napadlo mě tak, že já celkově mám na taková ta kulatá kula štěstí. Dneska máme 190. kolo, vypekla mě ta Orlice, ten jez. Co pak to bude tady? Něco, co neznám, ale mají tady cedule. To se hodí Slaný a Mšec. Silnice 16, vida. Kousek od Slaného. Slaný. Mšec mi teda nic neříká, ale ten je tady, koukám. 3 kilometry. To by mohla být Tuřany. Jsme přímo v obci, tady je obecní úřad. Jsme měli být na té silnici, super. Tady je hospoda. Mateřská škola by tady měla být. Což tady jako úplně nevypadá. A tady je hospoda. Restaurace U mušketýra, jak se to jmenuje? U mušketýra, no jasně. Tak, šup. Tak zakončujeme tohle video v Tuřanech. Není to plný počet, 500 bodů, jak býváme zvyklí a jak bych si sám samozřejmě přál, ale tohle prostě nešlo, no. Tady ta jedna dlouhatánská čára s těmi Albrechticemi. Co se dá dělat? Každopádně, mockrát vám děkuju za to, že jste se dívali a pokud se vám tohle video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a pokud jste na kanále nový a chtěli byste dostávat upozornění na tato videa, tak není nic jednoduššího. Stačí se přihlásit k odběru a systém vás na každé nově nahrané video upozorní. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer, protože vychází videa na tomhle kanále každý den, tak se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!